Tak čau, teď je tady Ricky Michal, vítám vás u mého druhého tutoriálu a jak se ještě možná poznáte z názvu, tak tady ten tutoriál bude o tom, jak používat dvě aplikace. Jedna se jmenuje Amidst a druhá se jmenuje Minotaur. Obě dvě jsou pro Minecraft mapovací, takže vám tu zobrazí celou tu vaši mapu a ten Amidst už jsem ukazoval v minulý tutoriál, kdy jsem vám ukazoval ten svět, který se generoval při tom serveru a ten Minotaur, ten ještě neznáte, ale no možná ho někteří z vás znají, nevím. Tak jo, čili tady mám připravený dva odkazy, pokaždý na tu, víte, Minotaur a Amidst, oba dva odkazy budete tady v popisku videa. Tak jo, čili nejprve si zase ukážeme ten Amidst, čili teď si stáhnete co chcete, já doporučuji tady ten exe soubor. Samozřejmě už jsem si to zkoušel, abych věděl zhruba co a jak. Takže stáhnem. A nějak se to buklo asi. Aha, dobré, takže svaknout. Tak jo. Tady vidíte nějaký screenshoty. A tady vidíte, že už to máme. Čili potom doporučuji, když si máte potom tady to, tak abyste si, že s Optifinem, když rozkliknu Optifine, tak uvidíte, co se stane. Vidíte, takhle vám to bukne a nic se nestane. Čili potom doporučuji, takhle až bude tady Minecraft, tak si tady dát New Profile, pojmenovat si, jak chcete, a tam si dávat verze pouze bez toho. Bez Optifine, čili tady, kdyby se chtěl 1.9.2, tak si tady cvaknu na 1.9.2. No. A používat ten profil, protože s Optifinem to takhle bukuje. Tak, čili se najdu na to. Já jsem si to stáhnu, tady. Tak jo. Tak pojď. Tady vidíte, a my si dělal asi 9, no, to je jedno, že moc to se změní a ta generace světa od 1.7. A tady si dáte youth a máte buď to from seed, file or folder, nebo random seed. Takže když si dáme seed, tak tady si můžete napsat nějaký seed, třeba zkusíme seed 0.1. Třeba něco to vygeneruje. No. Aha, já to mám přepnutý takhle. Či zatím hodíme defaultní se, protože většina z vás hraje na defaultním. A zkusíme se vás pustit zase 0.1. Tak jo. A tady vidíte, tenhle ten domeček označuje spawn. Máte tady napsané souřadice, první je X, druhý Z. A víte, že spawn je v lese, poblíž džungle, tady je nějaký jungle chrám. A tady ty stonebricky, to je stronghold. Stronghold 1, 2, 3. Tady koukám nějaký zimní biom, ice plains. Tady je mesa, mushroom island. Villager, pochopitelně vesnice, pouštní chrámy, bohužel to ještě nezobrazuje ty, jak se to jmenuje, ty podvodní chrámy, ale věřím, že třeba tady nějaký určitě bude tady v tom místě. Tady je třeba bažina, co to ještě, kde je ten spawn, tady, planiny, řeka, klasika. Tady hořel vám to taky píše ty souřadnice X, Z. Tak, čili tady bylo tohle a potom je tady ještě ta druhá, no počkejte, se to ještě nedopravil, takže nic. Ještě chvilku. Otevřem si to znova. Tak já to otevřít. A je to vždycky štve. Tady máme save, potom tady máme from file or folder, to vám tady najde, takže tady já si třeba rozkliknu tady nekonečnou sérii. Tak vidíte, Mega Taiga, Birch Forest, Pouch, tady je jeden Stronghold, druhý Stronghold, třetí Stronghold, já mám označený tady ten, tam vždycky chodím, tady je spawn, hnedka ta vesnice, lese, který už mám vykácený nějaký ten měsíc zpátky, no. Tady mám Spice, kam jsem ten kráčel, potom Mesa Biome, tady mám někde portál, vždycky to zkusím najít, tady mám potom portál do pouště někde v těchto místech. Co mám ještě za portály? No, spoustu jich mám. Tak jo. Potom tady je další, a to je random seed. A tady vám tu vygeneruje něco random, takže tady vidíte spawn, poblíž vesnice, na planinách, les, tady je savana, poušť. Je to tady víc než dost. Zároveň, když chcete, tak můžete používat tady ty zkratky, třeba ještě teďka zmáčknu CTRL R.
Vidíte, další náhodný seed a já to vždycky ten seed napíše. No tady máme map, čili tady můžeme dát find stronghold, tady nějaký stronghold nejbližší, vidíte. A on to vypíše všechny strongholdy. 1, 2, 3. Go to coordinate. A je třeba, jestli se napíšeme to, co třeba. 100, čárka. 200. Tak nás to portlo zhruba na ty souřadnice. 100. 200, což je někde tady v tom moři. Zhruba nás tam portlo. Kdybychom si zkusil dát nějaký větší, takže třeba... třeba 1500 a... 2000. Vidíte, tady je ten čtverec. To je spawn. Co to ještě máme? Grid, to jsou tady ty čtverce. Doporučuje mi, že to líp se v tom orientujete. Potom samozřejmě, když to přibližujete, tak se to ještě zlepšuje a když to oddalujete, tak to naopak je větší. Slime chunks, to jsou tady ty fialové kostičky, to jsou chunky, slimy. Tady vidíte, že třeba kolem spawnu nic zrovna není, ale třeba jsou třeba hnedka dva. Co to ještě máme? Vidíte, že tady jenom vypínáte to, co chcete. Ještě tady můžete zapnout nether pevnosti, takže vidíte, že kolik tady těch pevností je. Samozřejmě to počínání do pekla. Souřadnice jsou pekelné, takže musíte v pekle tady na ty souřadnice. No to je dobrý, stejný číslo. Takže vypneme ty čanky, že mě vadějí, a vypnu ještě... je to bylo tady ty pevnosti, ale jinak když by jsem tady ostatně třeba je vypnutí jenom nebo zapnutí, tak vidíte, že jsem vzal stronghold. Zapnu, je tam stronghold. Pak tady si můžete skopírat tenhle ten seed, abyste ho nemuseli opisovat, tak tady kliknete na copy seed a máte ho skopírovaný. A tady capture, tak to vám udělá screenshot, tady screenshot, pojmenujeme se ho třeba jedničku, save. Tady vidíte screenshot, jestli se vám načte. Ano, vidíte, to je přesně ono, takže tohle. Tak a potom co tady máme dál? Options map. No to popravdě nevím, co je, to je defaultně nastavený. To je world type. Default, flat, large biomes, amplified. Ukážu třeba, jak se liší large biomes. A teďka, když se hodíme ten stejný síť, čili počkejte, tady teďka byl spawn. Lesle, kousek od moře. A když hodíme ten stejný, co to bylo? Vidíte, copy seed, funguje. Vidíte, tak je spawn v horách. A tady někde je ten spawn. Tady je ten les. Vidíte, jak se to posunulo úplně. Tenhle se teďka o 1000 boků dá, 1024. Tady jsou nějaký hory, to jsou velký hory, ty kráso. Je těch vlastnic. Že co to ještě, a tady máte pomoc. Tady si třeba můžete dát check updates. Vidíte, žádný nový update téhle aplikace nejsou, aktuální verze je 3.7. Tady nevím, proč je to unknown, to nevím. Tak, či to jsme měli amidst, a teďka si můžeme jít podívat na Minotaur. To je něco podobného, že download, takže... Jo. Windows Installer, aktuální verze 2.0.1. Tak pojď. Tady máte ještě nějaký starší verze 1.6.3. A ta se mi docela bugovala, či to nedoporučuju. Spustit. Klasická instalace, nic na tom není zvláštního. To já už můžu zavřít. Next. No, třeba do té sošky, no to je jedno. A install. Tak, počkáme, až se nám to nainstaluje. Co já tím napiju? Dobrý. No, tak se nainstaluj. No, už to je to rozběhlo, tak pojď. Zatím pál na OBS-ku, jestli jede v pohodě. Ano, měl by to jet v pohodě, ztracené snímky 0. Říkám si nějaký nižší FPS, no dobrý, se to srovnal na 29. Vidíte, finish. Tak, teďka se tam podíváme, že to bylo C.
program Files 86. A mě ho pomůžete najít. Tady Minotaur. A Minotaur otevřít. Nic. Tak jo, to je dost podobný, takže když si tady dáme hnedka první, tak Open World. Bude ty samý, takže zase třeba zkusíme nekonečnou sérii. A vidíte, tady je první změna. Bude rozestavená rozhledna. Tady je první změna a to jsou tady ty šedivé části a to jsou místa, které ještě nejsou vygenerované chunky, takže tady to zobrazuje jenom ty chunky, které jsou vygenerované. Takže vidíte, že třeba tady ten kus je úplně, tady to je třeba úplně celý nevygenerovaný. Vidíte, tady to, tady vidíte dole souřadnice nad startem, tady souřadnice a unknown biom, protože to neví, co tam je. Tady třeba vám to zobrazí, vidíte, Birch Forest. A tady nic, a ještě vám to tady zobrazí ty blok, na kterým aktuálně stačí, když se podíváme třeba sem, tady je to žlutý, třeba torč. Tady vidíte můj komplex. Tady to nahoře, to je Y, zobrazujete, čili tamhle vidíte vpravo, jak se změní, to je Y-ová souřadnice. A když pojeme níž, tak vidíte, jak se postupně odečítá země. Tady vidět můj sklad, třeba. To ještě vidět, zatím nic, ještě jinýho. Tady vidět moje třeba. To je tady Skeleton Farma. Tady nějaký důl kouká dokonce je. Vidíte? A tady je můj branch vine, tak to vypadá pěkný, ne? To vypadá zajímavě tady to. Jeden důl, když jsem tam byl. Tady se koukám na delší cesta. Víš, tady ta taky není zrovna krátká. Tak na tu stranu jsem moc nešel ještě. Je to tady dost. Tak, a čili to jsme měli, takže já to vrátím zase zpátky. No počkáte, já to ještě vrátím na tu dvanáctku. A tady výhodou je, že vám to ukazuje i oréčka a jejich souřadnice, čili když to dáme tady takhle na tu dvanáctku. Tady vidíte, že je třeba coal, tady dole to vidíte, tady to sledujte. Coal ore, a její souřadnice, dokonce její biom, čili tady nějaká řeka, pod řekou to je. Tady třeba jsou diamanty. A její souřadnice. Zase je to první je, tohle tady dokonce i napsaný kouká. Tady je nějaký uhlí, lapis a redstone, takhle hezky dohromady vedle sebe. Dokonce i nějaký trhlin, tady je třeba trhliná voda, tady nějaký redstone dokonce už na stěně bude. No, tady vidíte, že jsem to polil, že jsem tady v té trhlině byl, že tady je obsidian. Také dobrý vysvětšitel, a kde jste všude už byli. Podíváte, jakých politých. Mě třeba zajímalo, co je tady to za trhlinu. Když chodba končí tady. Jak jsem se mohl dostat sem? Neduším. Fakt nevím, teďka. No. To je třeba ještě můj Stronghold. Vidíte? Torče v knihovně. Tak, čili to je tady, že teďka tady je open, to si můžete zvolit. Když tu složku tam nemáte, toho se tam máte někde jinde, tak tady si nakliknete, kde ji máte. Sakra, se netrefil. A já to ještě jenom tady tu zapnu, až máme krásně zelený. Tady je reload. To je to vlastně načte znovu něco jako F5 na internetu. Save PNG, takže zase si to takhle můžete užít screen. Exit to vypne ten program. Jump to spawn. To by bylo, když bychom třeba byli někde stranou, když se posuneme třeba sem. Až dáme jump to spawn. Vidíte, spawn. Někde tady je. Tady jako někde u té vesnice, mám pocit. Potom co tu ještě player. Tady vidíte. 12. Goro, Goro tady někde na rozhledně. Dimenze, Nether třeba můžeme zkusit, vidíte můj Gold Farmu, zase můžeme posunout. A vidíte moje metro, a tady. Vidíte moje metro, tady je takhle. Z Netheru koukám, nemám za toho tolik generovaného, ještě tady mám nějaký pevnosti, ty krása. Zajímavý. Fakt zajímavý. No, osvětlená pevnost. A ty ostatní ty krásné pevnosti. A zajímavé mě třeba, proč je tady to takové potrhaný. Neříkej, to je tam takové, no, nevím. Co to ještě? Lightning? Jasně. To je světlo, že vám to zobrazí. Ej, to vypadá takhle hustě, to vypadá strašidelně. Že vám to takhle zobrazí světlo.
Tak je. Počkejte, to schválně zkusím. Dimenze Overworld. A já to jako posilutý, tak nic. Hej, to vypadá dobře, to jsem nevěděl, že to jako funguje. Wow, to je hustý, ta přehrada jak panečku. Ty kráso, to je dobrý. Krásně zajímalo, proč tady to svítí. Tohle je to, mě zajímalo, proč. Hej, tak to je dobrý tohleto. Hej, tak to se mi líbí. Tak to je hodně slušný, proč to tady ty nový místa? To je jedno. Vypneme. Manage deficiency. Jasně, to nic nechám. Tady si ještě třeba můžeme zobrazit End. To je hlavní ostrov. Hledujeme End Farma. Tady jdeme pravdě. Co je? A tady vidíte, jak jsem tenkrát byl. Objevil hledat End City, vidíte? Jeden mostík, další mostík, další mostík. A tady je to samý End City, tady dokonce i ta loď. Tak, kolik jsem toho tenkrát načetl, celkem dost. Krásakrát mě zajímalo, co je tady to. No to je jedno. Tady vidíte End City, tady je ta brána, zpátky, to je další brána. What the fuck? Co to je? No to je jedno. Tady je cesta, End Farma, co to je? Vines, jo, vlastně už vím. Ach jo, takže to je, ještě něco tu je. Já se hodím zpátky tuhle. Tak já to s tím vysvětlím, co mi líbilo, a zapnu ještě jedno. Já to zkusím Fendu, ještě tam jsem to ještě zkoušel. End. Jo, ty trošky, jak to je vtipný. To je hodně vtipný tohleto. A ukaž tohleto. Krásně ta fialová v tom svítí, hej, to je dobrý tady to. Tak to se mi hodně líbí. Tady jsou ty trošky, jak jsem je pokálal, jsem šel. Wow, tak tohle je hrozně dobrý. Hej, tak to se mi mrtě líbí, hlavně ta fialová v tom, jak svítí. Hustý. Tak to jsem ani nevěděl tady to. Když to takhle funguje. Co to je? Bedrock, what the fuck, tam byl asi nějaký soul. A oni tam jsou vlastně ještě ty starý sloupy, když jsem poprvé zabíjel draka, pak se je preudělali takhle v kruhu. No nic, tak jo. Čau, děkuji za schynití, doufám, že se vám tenhle tutoriál líbil, pokud to nezapomeňte ohodnotit, vrátit se vašeho docení řeštu, zároveň jsem vám tímto chtěl ještě poděkovat za ohlasy k tomu minulému tutoriálu, který byl jak teda vytvořit ten server na verzi 1.9 a byly k tomu hlavně kladný ohlasy, záporný komentáře k tomu myslím nebyly vůbec žádný, no, tak doufám, že i tady ten tutoriál se vám bude líbit, tak jo, já vám teda ještě jednou děkuji za schynutí a zase někdy, ahoj. Kam se chce ještě tady to přesunout. Na tu plochu, abych to měl. Tak jo. Čili zase někdy. Čus.